Zdravím vás, Rotomotor. Smyslem tohoto videa je usnadnění používání motoru Roto 85 FS čtyřtaktního motoru, který mám právě tady. Instalace motorů do modelu letadla. Pro usnadnění instalace vyrábíme sadu, která velice usnadní instalaci motoru. Nedoporučujeme používat jakýkoliv silem bloky, hydromounty. Doporučujeme motor přidělat do modelu letadla takzvaně natvrdo. To je nejlepší, co můžete pro čtyřtaktní motory do toho udělat. Pokud máme namontovaný motor do modelu letadla a řešíme chlazení motoru, chladící místa, které nás zajímají, jsou hlava válců, celá, částečně válce, oba dva. Tady je to vidět, kde hlava je černá, válec je stříbrný. Měli bychom zajistit to, že náporový vzduch, který jde do kapoty, tak by měl poukat a odvádět to teplo přímo z hlavy válce otvorem dole, který je v kapotě, kde poměr těch chladících otvorů by měl být 1/3 na vstupu a 2/3 na výstupu. Důležitou součástí je ovládání karburátoru. S každým motorem dostanete ovládání páky, kde stačí do tohohle kulového čepu připojit táhlo od serva a můžete ovládat škrtící klapku. Co se týče sytíče, tak je to takzvaný poloautomatický sytíč, který jde zacvaknout, otáčíme vrtulej, nasajeme si palivo z nádrže a pak při přidání plynu dojde k automatickému odpojení sítiče, vycvaknutí sítiče. Při přidání trochu plynu motor nastartuje. Připojení paliva do karburátoru, tak tady je trubka červenou ochranou čepičkou, aby se nedostal nepořádek dovnitř do karburátoru. Odstraníme a sem připojíme hadičku s benzínem. Dalším bodem je seřízení karburátoru. Pro tohle seřízení nám slouží dva šroubky jehly. Jedna má označení H, druhá má označení L. L jehla nám slouží k přechodům otáček, to znamená, aby měli krásný plynulej přechod, tak jak hejbeme s kniplem na vysílači, tak aby nám ten motor chodil plynule z volnoběhu do maximálních otáček. Jehla H je maximální výkon motoru, takzvaná bohatost směsi, kde seřizujeme maximální výkon motoru. Volnoběžné otáčky seřizujeme vždy na výchylce serva, nikoliv na dorzový šroub pro škrtící klapku. Škrtící klapku používáme ovládání servem, demontujeme dorazový šroub, volnoběžné otáčky si se řídíme na servu, používáme už jenom servo pro volnoběžné otáčky. Doporučené otáčky pro vrtule obecně jsou 5500 až 6000 otáček. Nemá smysl používat větší otáčky s menší vrtulej nebo menší, možná někde u maket. Instalace vrtule na 6 šroubů M4, dotáhnout, nasadit na čep, imbus šrouby, které tady jsou pevnostní, kontrolovat po prvních jednom, dvou, třech startech dotažení ty vrtule, aby se nám nestalo, že povolí a ustřihnou se všechny šrouby. Instalace zapalování. Nainstalujeme konektory na svíčky na jedné straně, na druhé straně. Nezáleží na tom, jestli to je pravá strana, levá strana u motoru Roto 85 FS. Propojíme halovou sondu, což je snímač otáček, s konektorem na zapalování. Jsou označeny sonda 1, sonda 1. Zapalování dále obsahuje napájecí kablík s konektorem JR, používejte dvoučlánky litium polymerový, litium iontový nebo nikl kadmiový. A dále obsahuje indikační LED diodu, která ukazuje, jestli zapalování je zapnutý nebo vypnutý. Pozor,
Zapalování má bezpečnostní pojistku. Po zhruba asi půl minutě nečinnosti se zapalování odpojí. Pak se musí restartovat, to znamená vypnout, zapnout a pak znova může fungovat. Údržba motoru je velice jednoduchá, protože motor vyžaduje pouze seřízení vůle na vahadle. Vůle seřizujeme pod výkem vahadel, to je zde, pomocí matičky a šroubku nastavíme přesně podle návodu vůle pro sací ventil a výfukový ventil. Výfukový ventil najdeme na straně výfuku, sací ventil najdeme na straně sání ke karburátoru. Děkujeme za zhlédnutí tohoto videa, pokud máte nějaké dotazy, napište je dolů do komentářů, rádi vám odpovíme.